Jenom 3 decky, prosím vás. Ne 3 decky, ale decka stojí. Byla, teď je hodně. Jo, ale je to dobrý ty maliny. Čili tam teď, aby nám pivo, aby nebyla sucho. Cože? Teď papulo. Na 10 minut to asi musí skočit. Ne. Co říkal, že Spolu s kým jako? Ne, s ním ne, se všem, ale s ním ne. Musí dojít tam. A to jak on to takhle rovnou přenese, jo? Že mu to tam takhle už udělá, jo? No, takhle sakra hodně. Jakou máte internetovou politiku v práci? Jako vy, možná ještě Taky nesmí chodit na porno. Tak to už dlouho. A můžete na YouTube? Je bohužel co? YouTube? No tam nechodím, můžeme. Asi ne. Ne, Ne. ale teď bys tam měla jít, protože tam budeš. Jo!